jenom kouknu dovnitř. Jen se kouknu dovnitř. Tak tady vlastně byla jídelna pro mužstvo. Tady byl půl, kde vlastně by kluci vydávali a tímhletím oknem jsme si donášeli jídlo z kuchyně. Tam byla postavená vlastně polní kuchyně. Tak tady byla vlastně důstojnická jídelna a jídelna pro návštěvy. Já si tady představuju ty věci, které vlastně tady byly a vůbec nevnímám, že je to tady až takhle v dezolátním stavu. Tak, tady byla postavená kuchyně a to pro nás bylo to hodně z těch věcí důležitých. Když začali kluci vařit, tak se to tady vždycky krásně linulo po celý základně. Tady jsou malé dveře, tam jsme si dole ve sklepě vybudovali praporčickou klubovnu. Tam jsme se scházeli po dlouhých večerech. A tady vlastně ten dům, ten tady vůbec nestál. A na tomhle prostoru vlastně byla veškerá technika, kterou jsme tady měli. A tamhle vzadu byl postavený dílenský stan. A tam jsem každý večer chodil na drby za klukama. Tady byl spojovací auto, to potom bylo postavené tamhle, tady nám hučeli strašným způsobem elektrocentrály. A tady vlastně byl postavený ještě stan pro kuchaře a ty tady spali vlastně až do konce, do ledna. A když si zapomněli v lednu zatopit, tak jsme tam chodili odhrabovat. Fantázko. Přesně tady se hrál každou neděli volejbal. Tady se vlastně přicházelo na naše ubytování. Kdy vlastně, když se zavírají jedny dveře kontejneru, tak by nám kryli pod a já si myslím, tady někde byl ten prostor mezi kontejnerem a stanem, kde jsme vlastně vydrželi až v tom stanu do listopadu. Tak z tohohle místa jednou týdně jsem mohl 7 minut volat rodině. To si pamatuju, že jsme tady vždycky stáli a čekali na svých 7 minut. Myslel jsem si, že když se tady takhle budu procházet, že nebudu plnej emocí, ale já musím přiznat, že teda jsem těch emocí plnej až moc. Mně to připadá, že jsem tady byl ne před 12 lety, ale před 5.